Hello, já jsem Koto, vítejte u další RP z World of Tanks a je to zase s Metkem. Pokud jste si toho nevšimli, tak já Metka hraju opravdu hodně, mám s nima 40% všech bitev odehraných. Ale co to, jak to, že to VZ a to 120, kde jsem jí vzal a proč jsem najednou zelený, ale vlastně to vůbec nejsem já, a tady to je účet mýho kamaráda z klanu, který je teďka týden pryč a doufám, že se nezlobí, že udělám tady to video, snad ne. A jak je týden pryč, tak já jsem se nabít, že mu udělám klidně dvojnásobky na pár tancích. Jenom to, a tady ten jeden tank je VZ-120, je jeden z těch tanků. A tady ta bitva, kterou jsem odehrál, je bitva, ve které jsem mu udělal tanky 100 hrdinů, tak doufám, že se nezlobí. Mimochodem, tento tank je teďka hodně jako v polovičním stoku, bych řekl. Teď jsem tady ztratil úplně zbytečně moc života a nějak se to sakra seká. Nebo musíte startovat počítač. Tento tank je teďka v polostoku, nevím, jestli má pásy tam, a určitě tam není top motor a dělo je dělo, které má, můžete získat na VZ-132. Je to to dělo, co má 189 penetraci a 250 poškození, nabíjí přibližně tak 6 sekund. Navíc on tady ve vybavení nemá stabilizátor, on to má tady hodně nadělané jako na kamufláž, má tady hodně skill na kamufláž. A i kamufláž má na tanku, když jsem tady nadspal dalekohled, což je věc, kterou bych k tomu asi mohl využít. Bože, jak víte, tak typ má velké štěstí na mě. Myslím, že tady tu ránu nemusel penetrovat na místě, kam mě penetroval. A zase mě penetroval. On je jako nade mnou, ale jako stejně. Mám 100 metrů pancíře, což je přibližně stejně jako má on. Mám o něco větší penetraci. A víte, že ten začátek hry jsem tady odehrál přímo katastrofálně. Proto to není žádná omluva. Ale je tomu jediná omluva pro to může být, že to je moje druhá bitva s tímto tankem. V první bitvě jsem dal asi 1000 zkušeností. A až tady takže to je jediná omluva, kterou může mít jako. Není tento tank tak neodráží tolik jako T-54. Která je asi nejvíc podobná tomuto tanku v současném stavu, jakým je. A tudíž je, to je jedna z věcí, se kterou musím počítat. Věž je teda taky, je docela odolná, ale mám myslím, že jenom 190 mm. Tudíž jsem tady párkrát dingnul a to bylo spíš hodně úhlem, do věže vás tady porazit můžou, ale taky rozhodně může hodně dingat. Ale to dělo, co tady je, to vůbec není špatné, nutno říct, jako na tier 8, na tom lehké, na tom musí úplně super. Tam VZ-132 jsem ještě nezískal, vůbec jako není špatné, přesnost není špatná, doba zaměřování a přesnost za pohybu taky vůbec není špatná. Penetrace taky není tak hrozná, na tier 9 už jako to není dostatečná, ale vy máte další díla, ještě dvě další díla, ze kterých si můžete vybrat. Máte tam to dělo, které je tak trošku jako dělo z T-54, které má 214 penetrace nebo tak nějak. Takže teďka zrovna by se mi ten stabilizátor hodil. Jsem schytal úplně zbytečné poškození. A opět pokračuju dále v té katastrofální hře tady. Ale nebojte, to se změní ještě. Jsem konečně dorazil toho typa, který už mě tady strašně otravoval. Tam je Tiger P, který pravděpodobně nemá to bělo, nebo i kdyby měl, tak bych ho snad mohl dignout, ale ta SU-101 je prostě problém. Tam mě může dát na ránu, za předpokladu, že má to dělo z T-54. A když už jsem mluvil tady o těch dělech, tak druhé dělo, které tady můžete získat, je velice zajímavé. Já jsem se otočil, protože za prvý jsem viděl, že tady to moc neudělám, naštěstí mě to osičku netrefilo. A tak viděl jsem, že tady je hrozba zezadu. Toto je mimochodem útok, protože on ho tam, buď ho tam měl zaplý, nebo prostě se to tak nastavilo, jak jsem byl na jiném účtu. Každopádně já útok běžně nehraju. Takže je to docela zvláštní, že tady nás objeli a vlastně útočí na nás, takže musíme s tím rychle něco udělat. Ale toto bělo je hodně podobné jako má IS-8, má menší penetraci, ale má větší rychlost palby. 440 poškození na týr, no to je úplně jedno na jaký týr, na metko je masivní naprosto. Penetrace je taky jako velice dobrá, co je problém je, že zaměřuje 3,4 sekundy. To je jako velice špatné, musíte tomu hodně přizpůsobit hru, ale věřím, že hromada lidí s tím může hrát úplně fantasticky, protože to dělo rozhodně je skvělé. To dělo nabíjí, pokud vás to zajímá, stejně rychle, jako nabíjí dělo na Centurionovi 7.1,
a Leopardový prototyp, tudíž má 5 ran za minutu, takže 8, ne, 10 sekund přibližně nabíjí. A to ten tak má 440 poškození, to je sakra dobré. To dává velice, velice dobré DPM, jsou na to s ostatními tier 9 tanky, na rozdíl třeba od, od toho Centuriona a od toho Leoparda, které to DPM nemají takové, jako když má tank o 50 větší poškození a nabíjí stejně rychle, tak vidíte, že ten problém, jako, ten rozdíl je tam jako velice slušný. Pokusil jsem se Tigra 2 detraknout a asi mu to i ten pás poškodil a nedetrakl ho to. Až ta druhá rána ho detrakla a teď jak je detrakují, tak nemůže otáčet se dohromady věží a pásama tu již na mě nestihne otočit se. Kdybych měl top motor, tak ho utočím ještě lépe, ale i takhle to jsem byl schopen ho celkem utočit. Takže jsem vyčistil tu hrozbu, která nám přijízdila do zadku a teď se můžu soustředit na to, pomoct odstřelovat nějak nenápadně ty tanky, které ještě brání jejich základnu. Tam je IS-8, se kterou bych mohl mít problémy s tímto dílem. Možná kdybych nabil God, o což se myslím, že teďka pokusím, dál se nabíjet God. God tady má penetraci 244, což je celkem nedostatečné, zvlášť když ten tank vůbec ani netrefíte. Teď nevím, jestli nabijím, jo, mám už zase normální munici, SU-101, která tam předtím je zabraňovala postupu, tak už se mi teďka svým způsobem se mi to oplatil. Ještě tady byla KV3, ano, tam je. KV3 má 107 mm dělo, takže šance, že mě prazí, je velice malá. Navíc přes všechny tady ty křoví a to má velký problém jej spotnout. KV3 není tak s dobrým dohledem. A i tady můžu v pohodě dorážet. Víte, že rychlost palby tady to dělá není špatná. Nabíjí asi tak 6 sekund se 100% posádkou, nabijákem a ventilací, bez bratu ve zbrani. Jako, není to úplně špatná, ale jako řekněme, že s T-54 nabíjíte asi o 0,3 sekundy déle, máte 320 poškození, když je to úplně poznat. A toto dílo má 250 poškození, jak už to tak je u Číňanů a jak to bude v příštím patchi u Rusů. Takže to není vůbec špatné, jako pocitově se s tím dílem nehraje špatně. Určitě jako není to hrozné dílo, když jezdíte s tímto tankem, když není v topu. Ovšem, pokud jste přijeli z T-34-2, tak to nejlepší dílo, co budete mít, je to dílo z T-34-2. A to má, myslím, že 181 penetraci. To je v podstatě dílo z typa. A to není tak dobré, to je zaměřuje déle a to. Takže nejdřív musíte vyzkoumat toto dílo, které není špatné, určitě rozhodně lepší než tamto. Už je to jenom Nigger Tiger. Bych teoreticky mohl jít i Watersou medaily, tady jsem spotnul toho Tigra. Zaměřuju ho a hned mu jednu prásknu. On bohužel zajíždí. A tu už jsem viděl, že rozhodně nemá vůbec na tom zůstat. Vidím, že jede tady dopředu. Takže jedu nejkratší cestou, abych ho potkal. Naši spoluhráči, moji spoluhráči už ho tady začínají trošku cukřit. A teď přijíždím já, tak jim dávám proškození. Já tady jdu hlavně po poškození. Teď bych asi jako mohl počkat, až ho spoluhráči trefí. A teď jsem ho mohl dorazit. Ale to nevadí. Takže ho zabila 32, asi jsem mohl počkat, pak ho dorazit a tady to taky nebylo špatné. 7 kg jsem získal a 4000 poškození, které vidíme, a myslím, že to bylo asi to poškození, co jsem rozdal tak nějak jako celkově. Na to, jak se ta hra vyvíjela, jak jsem v začátku hrál úplně strašně, tak víte, že stačí pozměnit styl hry a úplně se to může změnit. Já opravdu vždycky, když mám už málo zdraví, tak změním prostě jen styl hry. A pak to dopadá úplně jinak, nesnažím se o takové pitomosti, jako jsem se snažil tam. To bylo opravdu, já nehraju ten útok a bylo to znát, sakra znát. Já jsem už tam jel z začátku a vůbec jsem nečekal, že budou až tady, prostě už takhle moc. Takže jsem si myslel, že si můžu dovolit vjet na to Amixko a evidentně jsem nemohl. Pak jsem si myslel, že můžu tady dovolit si na něj trošku dorážet a taky jsem rozhodně nemohl. Myslel jsem si, že tady to bude lepší, že se dostanu až aspoň někam sem a budu pak na něj, půjdu na ně. Ale to jsem se trošku přepočítal, takže jsem možná byl asi lepší jet sem. No já říkám, já ten útok nehraju z důvodu prostě toho, že spoluhráči chytrost, spíš opak chytrosti spoluhráčů se tady výrazně projevuje ještě mnohem víc než v normální bitvě, protože v normální bitvě můžete spoluhráčům trošku jako pomoct, hodně ovlivnit tu bitvu, trošku je inspirovat, ale v útoku, kde musíte útočit prostě spolu,
Tak to ne, oni prostě budou stát, že jo, a čekat a vy, když tam pokusíte se něco nějak udělat, tak to akorát umřete. A to není nic, prostě s tím se nedá nic dělat, proto útok nehraju. To je jediný důvod. Jsem tak poslední době jsem vypnul si i Encounter z velice podobných důvodů, že prostě ti spoluhráči tam hrajou úplně vygumovaně. A pak mě to, když hraju sám, akorát štve. A když hraju v chatě, tak zase ty mý spoluhráči z chaty nejsou zvyklí na Encounter, takže to taky není úplně dobré. Ale občas si ho zahraju. Spousta map je mnohem lepší v Encounteru a myslím, že třeba takový Derpenberg je mnohem lepší v útoku, obraně, než je v normální bitvě. Tam je katastrofální. Tam prostě vždycky, když hraju Derpenberg v chatě, tak jedeme na tu stranu, kam vždycky jede co nejméně našich spoluhráčů. A buď to vyhrajeme, nebo vyhrajeme bitvu rychle do 6 minut, anebo umřeme a nemusíme tam čekat 15 minut, než ta bitva skončí remízou, nebo tím, že tanky v posledním zoufalém pokusu se pokusí s tím něco udělat. Takže výhra tak jako tak pro nás. Ale pokud chcete vidět statistiky, přesně to, kolik jsem z toho zkušeností a tak, tak koukejte do popisku videa. Já jsem byl Gotvi a čau.